Tak dobré dopoledne. Děkuji organizátorům za pozvání. A sice si někdo všiml, že jsem během teďkon z předsednictví tady ťukal do mobilu, tak to bylo proto, že jsem dostal z laboratoře hlášku o záchytu, což je pro nás vždycky spuštění laviny a řady akcí, kdy se musí skoordinovat, to je povinnost laboratoře. Musíme skoordinovat v první řadě rodiče, aby se co nejdřív dostavili, z druhé řady musíme skontaktovat klinika, protože screening je metoda vyhledávací a musí nastat neodkladné spuštění konfirmace diagnózy a zahájení léčby. Nicméně předmětem mého sdělení není to, co se děje teď, ale to, co se dělo za uplynulých 14 let, čili do konce roku 2023. A byť teda bude strašně krásný a super, až to všechno poběží online, díky teda Národnímu screeningovému centru. Nicméně my si ty parametry v rámci možností sledujeme sami v rámci koordinačního centra novorozeneckého screeningu, ale je to pochopitelně na koleně, ale je to přímo teda z dat z jednotlivých laboratoří, takže si dovolím tvrdit, pro těch laboratoří asi není tak moc, že to není zatíženo nějakou velkou chybou. Takže není to moje osobní práce, ale je to teda výsledek činnosti všech, kdo jsou do toho zahrnuti. Zase pro ty, kdo nejsou tak jako zžitý s tím procesem toho screeningu novorozeneckého, tak jenom pro připomenutí ilustraci, že laboratorní novorozenecký screening je aktivní celoplošné, celopopulační vyhledávání nemoci v tom jejím sekundu. Nějak to přes, ujo, je to k stádiu, čili že je to nástroj sekundární prevence, založen na analýze té zmíněné suché kapky krve na filtračním papírku, která se odebírá plošně všem novorozencům narozených na území toho státu. A ten postup je natolik složitý, má svoji preanalytickou, analytickou, postanalytickou fázi, že je to definováno teda věstníkem Ministerstva zdravotnictví, který definuje vlastně lege artis postup a pravidla pro to, jak to má probíhat. Ještě si taky dovolím, už zmínila paní primářka Pešková, pana profesora Roberta Gastyho, tady ho vidíte na obrázku s jedním z jeho dětí, on jich měl celkem šest a on byl profesor pediatrie a profesor mikrobiologie na univerzitě v Buffalo ve státě New York a on měl v rodině, ne teda přímo jeho potomek, ale v rodině měl dítě postižené fenylketonurií a věděl, že kdyby se bývalo zachytilo jako novorozenec a bylo správně dietně léčeno, že nemuselo být v azylovém ústavu. A toho vlastně ponou že vymyslel vlastně ten systém, on je otec toho systému té suché kapky krve a v roce 1965 nejenom teda, že to vymyslel, ale i se zasloužil teda o zavedení celoplošné ve Spojených státech a od té doby všichni pediatři znají jméno Gastry, Gastryho kartičky, mezinárodní společnost uděluje cenu Roberta Gastryho, takže je to takový prostě náš Bůh. A on, ta metoda byla velice jednoduchá, levná, prakticky zadarmo a velice teda sofistikovaná a účinná. To si vyžádalo teda u Světové zdravotnické organizace ty Wilson-Jungnerova známá kritéria, což je asi 150-stránková taková bichlička malá. Ono to platí pro všechny screeningy, ono to neplatí jenom pro novorozenecký screening. A já je tady mám, ale nebudu je pochodně opakovat, můžete si je očima přehlídnout, to jsou ty původní, ty klasický a jak už naznačil pan profesor Kožich, tak pochopitelně s rozvojem techniky a s celkovým rozvojem společnosti se tam řada věcí, ne že by se řekla, že jsou neplatní, ale můžou se modifikovat, můžou se rozvíjet, můžou se doplňovat. Možná to bude předmětem, je tam řada zajímavých bodů. Zase teď to přeskočím v této fázi, protože mým úkolem je podat ty informace o výsledcích. Už taky zmínila paní primářka Pešková, teda ten vývoj od roku 75 se skloňuje u nás fenylketonurie, od roku 85 kongenitální hypotyreóza, od 6 kongenitální adrenální hyperplázie, potom k velkému rozvoji došlo v roce 2009, když se přidalo dalších 9 dědičných metabolických poruch, acidická fibróza v roce 2016, 5 dalších dědičných metabolických poruch a od letošního roku, ale to výsledky nebudu prezentovat, protože to běží teda celoplošně teprve od ledna letošního roku, teda ta spinální muskulatura atrofie a teda ten systém těch primárních vrozených imunodeficiencí. Ty čísla s těma nemocema jsou trošku hrávo, no to je zatížený trochu historicky, protože jsou tam nemoce, které jsou jednoznačné, jako cystická fibróza. Potom ty jednotlivé dědičné metabolické poruchy díky přesnému popisu těch enzymopatií jsou taky jednoznačně popsané. Ale třeba kongenitální hypotyreóza, to je heterogenní skupina, do které se vejde asi 15 konkrétních nemocí. Zrovna tak třeba SMA je taky jedna nemoc, ale třeba do těch primárních imunodeficiencí, tam se v současné době, když by se to rozpitovalo až na genetickou úroveň, tak se tam vyjde 50 nemocí. Čili že ty čísla jsou,
prostě trošinku zavádějící a je to zatíženo, jak jsem říkal, historicky, jak se postupně ten screening zaváděl, jak se tomu na začátku začalo říkat. Takže to porovnávání těch čísel by taky mezi státy musí být taky jasný, co se vlastně porovnává. No a když screenujeme, tak čeho se můžeme dosáhnout? Tak jinak bychom měli vyšetřit pokud možno 100% všech novorozenců, což se v zásadě děje. A v nich je skutečně ta velká skupina, že nám vyjdou ze screeningu negativní. Pak je tam skupina docela velká, signifikantní, kdy nám vyjdou ze screeningu pozitivní a v té se skrývají teda skutečně pozitivní, kde diagnózu konfirmujeme, z toho máme radost, to je teda ten efekt, jak paní primářka Pešková značením prezentuje, je to radost. Ale zároveň tam jsou taky falešně pozitivní. To je trága, jo, pro tu rodinu. To se s nima táhne dlouho. Kdo to nezažil, jo, to ukazuje tu váhu, jak taky zmiňoval pan profesor Kožich, co všechno se musí v rámci screeningu teda zvažovat a brát do potazy. No a pak tam máme taky falešné negativity. Zaplať pánbu, a ve většině případů, aspoň co já jsem zažil, tak ty falešné negativity byly lehké formy onemocnění, které jsou vlastně i diskutabilní, jestli vůbec léčit a jestli by tam nebylo třeba riziko overtreatmentu a overdiagnózy. Ale na druhou stranu, kdybychom narazili na falešnou negativitu z důvodu, že nám selhal screening, tak je taky to pro nás tvrdý poučení a to je taky tragédie. No a tady to je ta tabulka, která shrnuje teda těch posledních 14 let do konce roku 2023, kdy jsme vyšetřili, kdy bylo vyšetřeno za to 14 let 1,5 milionu narozených novorozenců. Pro některé ty nemoci, které se zaváděly až po tom roku 2010, tak je jich trochu méně, těch je tam 820 tisíc. A jak se na tu tabulku dívat? Ona je seřazena pro takovou informativnost podle frekvence výskytu té nemoci. Takže tam v tom prvním sloupci jsou pochopitelné názvy těch nemocí, v tom druhém sloupci jsou teda konkrétní počty potvrzených, konfirmovaných léčených pacientů. Potom je tam prevalence v tom novorozenci, je to vlastně frekvence výskytu ve věku 48 až 72 hodin, když budeme teda statisticky přesní té nemoci a kdy byl teda ten screening odebrán. Pak je tam počet falešně pozitivních případů, čili že těch, vidíte, že ten počet těch falešně pozitivních vysoce přesahuje těch skutečně konfirmovaných. Ta falešná pozitivita, kdybychom to měli rozebírat podrobně, to u každé té nemoci znamená pro tu rodinu něco jiného. To je prostě, ještě to závisí také na tom, jestli jsou to zdraví nebo nezdraví novorozenci, protože vidíte, že se rodí 7,5% dětí předčasně a u těch teda zase ta falešná pozitivita má daleko vyšší frekvenci výskytu a vlastně to neznamená nic jiného než opakování suché kapky krve v rámci jiného odběru. Ale taky tam jsou nemoci, kdy prostě ta falešná pozitivita znamenalo i hned přijetí v sobotu večer do nemocnice a spuštění laviny reakcí. A šli domů s mluvou, že jim nic není tam, oni by měli mít radost, ale že konsekvence to má různé. Pak je tam teda ten další sloupec je frekvence falešné pozitivity a PPV, čili pozitivně prediktivní hodnota, čili jaká je pravděpodobnost, když my vydáme ze screeningu pozitivní nález, že ten jediné skutečně tu nemoc bude mít. A pak je tam počet falešně negativních pacientů. To je trošinku, zase by bylo diskutabilní na delší dobu, protože to záleží, jak dalece o tom víme, jak dalece se o tom sleduje. Takže o něčem o tom víme přesně, nebo hodně přesně, o něčem jsem přesvědčený, o falešné negativitě vůbec nevíme. Zase musí aktivně nějakým způsobem vyhledávat. A dole je to potom sumarizováno v posledním řádku na celý ten screeningový program, takže vidíte, že těch 14 let jsme zachytili dohromady 1427 pacientů, ta pravděpodobnost, že novorozenec právě narozený bude mít některou z těch screenovaných nemocí je 1:1072. Tam je počet těch falešně pozitivních, ta frekvence té falešné pozitivity a to PPV zase pro všechny ty nemoci najednou. Vidíte, že v konci té tabulky je pár nemocí, hlavně z oblasti dětských metabolických poruch, které nebyly za těch 1,5 milionu novorozenců zachycení vůbec, ale to, aby někdo
neměl pocit, že to nějak diskredituje ten screening, to nestojí peníze, jo? To je prostě v součásti toho jednoho analytického procesu, té tandemové hmotové spektrometrie, takže to není něco, co by jako bylo argument pro to ten screening neprovádět. Takže kdyby někdo měl zájem a chtěl tu tabulku, tak můžu jej zaslat, protože zapamatování asi takhle není, ale je to pochopitelně přehled toho výkonu toho screeningu za ty uplynulý léta. Vedle toho, že se zachytávaly ty nemoce, které jsou definovány v tom věstníku, tak bylo zachyceno i několik nemocí, které v tom screeningu přímo nejsou, nebo situací ještě, protože třeba u té cystické fibrozy, to SPID, to je zkrátka, teda screening positive inconclusive diagnosis, to jsou výsledky, kdy potní test nepotvrdil, ale přitom mají mutace a měli nález zvýšeného IRT. Nikdo doposavať neví, ale vede se o tom diskuze, jestli to je plus nebo minus, protože oni jsou follow-upovaní, nelečej se, ale jestli ta jejich osud bude vyžadovat léčbu. Potom tam byly třeba hydroxyprolinémie, to je benigní záležitost, je nějaká si odchylka, pak tam je teda choroba arginenterová acidurie z oblasti teda poruch metabolismu amoniaku, deficity B12, pardon, a choroby zabrhnuté teda do poru beta-oxidace mastných kyselin. No a úplně poslední ta obrázek, i když to není předmětem, protože v tom roce 2022-2023 běžel pilotní fáze a od letošního roku to tam běží pravidelně. V té pilotní fázi bylo vyšetřeno 185 000 novorozenců, bylo zachyceno 22 pacientů s SMA, ne, teda úplně všichni byli na léčbu, a 18 těch primárních imunodeficiencí, kde vedle toho SKIDu, který to vlastně dává tomu ten název, tak ty tam v podstatě byly jenom dva, jestli se nepletu, ale ty ostatní jsou jiné primární imunodeficiencí, jako Brutonová a gamma-globulinová, DiGeorgio syndrom a podobně. To asi bylo širší spektrum nemocí. Takže takhle bych si dovolil ukončit ten přehled. A vám děkuji za pozornost.